klid a mlčení. Pastýři pohřbili slunce v lysém lese. Rybář vytáhl z žíněné síti zmrznoucího rybníka lunu. V modrém křišťálu bydlí bledý člověk s tváří opřenou o svoje hvězdy, anebo sklání hlavu v purpurovém spánku. Vždy však toho, jenž hledí, dojímá černý tah ptáků, svatost blankitných květů, vždy myslí blízké ticho na věci zasuté, na zhaslé anděly. Opět se smráká čelo v měsíčném kamení, sestra zářivý jinoch, zjevuje se v jeseni a v černém tlení. Večer mé srdce. Večer je slyšet pískot netopírů, na louce skáčou dva vraníci. Narudlý javor šumí. Poutníkovi se u cesty zjevuje hospůdka. Nádherně chutná mladé víno a ořechy. Nádherné. Opilý vrávorat šeřivým lesem. Černým větvovým znějí bolestné zvony. Na tvář padá rosa. Rozpadání. Když zvony večer vyzvánějí mírem, let ptáků vidím nad vodou a lesy. Jsou roztaženi jako na procesí, ve vzduchu mizí podzimkově čirém. Zahradou chodím s temnotnými zraky, jasnější osudy jim tiše snují, rafie už se sotva posunují, za letem ptáků táhnu nad oblaky. V tom roztřásl mne závan rozpadání, kos zalkal na bezlisté sněti, psí víno narzy mříže v rozevlání, jak tanec smrti tančili by děti, tak ve větru se modré astry sklání, kol roubení, jež rozpadá se v smetí.